Vyhlášení ankety Sportovec města Jičína za rok 2010 proběhlo v pondělí 4. dubna v porodním sále Jičínského zámku. Každoroční ocenění sportovců je ve městě již tradicí a letošním vyhlášením provázel Milan Smolík. V úvodu promluvil k návštěvníkům slavnostního odpoledne starosta města Martin Puš, který připomněl fakt, že sport je pořád tou nejlepší volbou pro děti jako prevence proti vandalismu a drogám. Nominováno bylo celkem 53 sportovců jednotlivců a 13 oddílů a klubů. Ankety se formou hlasovacích lístků zúčastnilo celkem 208 občanů a internetovému hlasování dalo přednost 700 lidí. Jak je to s přípravami ankety Sportovec města Jičína? My to tak připravíme, podklady dáme do novin a potom práce s těma lístkama to teda víceméně spočívá na pracovnicích městského úřadu, respektive na pracovnici městského úřadu paní Mádlové, kterou za tímto také ještě jednou děkuju, protože ta musí všechno to přepočítat. My už potom jenom jako členové sportovní komise překontrolujeme výsledky a postaráme se o to, aby tady proběhlo toto vyhlášení. V oblasti jednotlivců i v oblasti družstev byly vyhlašovány vždy 3 kategorie. Kategorie do 14 let, kategorie do 19 let a kategorie dospělých. V jednotlivcích v kategorii do 14 let se na prvním místě umístil Ondřej Lisí, který hraje golf. Cenu z rukou místostarosty Daniela Novotného převzala za Ondřeje jeho sestra. V kategorii do 19 let zvítězil házenkář Tomáš Babák a cenu mu dal Miloslav Kůta. V dospělé kategorii obsadila první místo orientační běžkyně Dana Brošková a gratuloval jí starosta města Martin Puš. Kojičině se říká, že městem sportu. Já si myslím, že je to pravda, je tu více jak 40 sportovních oddílů a dnes jste mohli vidět, jak úspěšné sportovce tu máme, jak úspěšné kolektivy tu máme a musím říct, že jsem opravdu hrdý na to, že jsem Jičíňák, protože tolik úspěšných medailistů z nejrůznějších soutěží, takové úspěchy, jako má házená judo, florbal a další sporty, to je na tak malé město naprosto úžasné. V oblasti družstev v kategorii do 14 let vyhráli minižáci HBC Continental Jičín. Pohár a diplomy předával místostarosta Josef Dvořák. Ve zbývajících dvou kategoriích také dominovali házenkáři. V kategorii do 19 let HBC Jičín starší dorost a v kategorii dospělých muži A za HBC Ronald Jičín. Mimořádné ocenění za celoživotní práci ve sportu dostal Miloslav Fejfar a gratuloval mu starosta Martin Puš. Hráč stolního tenisu se narodil v roce 1940 v Popovicích a tomuto sportu se věnuje od svých 10 let. Hned po příchodu z vojny jsem vlastně začal trénovat mládež v Jičíně v roce 1960 a od 63. roku, kdy jsme založili oddíl stolního tenisu, tak jsem hrál téměř 20 let za Ačko Jičín na krajské soutěže. Předtím jsem trochu hrál krajskou soutěž na vojně za Duklu Olomouc. To bylo v roce 59-60. No, hlavně se věnuju výchově mládeže. Myslím, že ve stolním tenisu, který je jeden z nejrozšířenějších sportů, jsme měli dost v posledních letech úspěchů, kdy vyhráváme pravidelně krajské přebory družstev v žácích i dorostencích. Hrali jsme několikrát i přebor republiky. Na závěr odpoledne byly z došlých hlasovacích lístků vylosování výherci permanentek a proběhlo tradiční hromadné fotografování oceněných sportovců. Pro naši televizi Jitka Sochorová.